Dobré odpoledne, vážení přátelé. Vítám vás opět u našeho cyklu Na cestě k radosti. A dneska si povíme o tom, jak je důležitá úcta. Budeme mluvit o úctě v partnerství, ale ona vychází z úcty k sobě samému. Takže vám přeji příjemné prožitky. V partnerství vzniká problém tehdy, když vy se vydáváte za koho, za toho, kým ve skutečnosti vůbec nejste, a partner se zamiluje do vlastností, které vy předstíráte, a ke svému zděšení brzy zjistí, že jste ve skutečnosti někdo úplně jiný, než jak se prezentujete. Většinou jste sami uvěřili tomu, co špatného o vás říkali jiní, a teď se snažíte to zastřít tím, že si nasadíte masku někoho jiného. Ocitnete se tak sami v začarovaném kruhu. Kdy vy se necháte oceňovat za to, co ve skutečnosti nejste, a vy víte moc dobře, aspoň ve vašem podvědomí, že tento podvod musí velice brzy vyjít najevo, protože hrát nepřetržitě divadlo druhým a nebýt nikdy sám sebou, to člověka velmi vyčerpává. Dokud máte masku, jste uznáváni, jakmile ji odložíte, dostaví se odmítnutí od partnera, což vy berete jako formu trestu. Tento vzorec se vám opakuje při setkání s novým partnerem. Nejste schopni tento vzorec sobě změnit, protože máte velice nízké vědomí o sobě. Neumíte si vůbec představit, že by se našel člověk, který by vás od počátku miloval takové, jací jste, to znamená i s vaší stínovou stranou. Ve skutečnosti jste ochotni se pitvořit jenom proto, abyste získali lásku. Ale takto ze zamilovanosti láska nikdy vzniknout nemůže, protože partnera odradíte svou lstivostí hned v začátku vztahu. Alespoň takto on se na to dívá a bere to jako velký potras z vaší strany. Říká si, jak mohu vůbec této osobě věřit, až půjde do tuhého, situace se ještě zostří, a když jí nemohu věřit v začátku, teď, když zdánlivě ještě o nic vůbec nejde. Vždycky se dá říci, že jde o manipulaci s druhým. Kdy vy se chcete dostat tam, kde oni vlastně být vůbec nechtějí. Myslíte si bláhově, že budete milováni, když budete dělat věci, které ostatní považují za správné. Ten váš program začal doma, ve vaší rodině. Chtěli jste se zalíbit rodičům, aby se vámi byli spokojeni. Báli jste se konfliktu. Rodičům jste dovolili, aby vás formovali tak, jak oni to považovali za vhodné. To se vám vrylo tak silně pod kůži, že tentýž program teď aplikujete na ostatních, protože jste se jinak komunikovat vůbec nenaučili. Vy jste byli milováni jenom tehdy, když se s vámi dalo manipulovat. V podstatě jste byli loutkou na jevišti. Totéž se teď snažíte dělat svým partnerům a divíte se, že se jim to nelíbí.
vaši rodiče vás ve skutečnosti vůbec milovat nemohli, takové, jak jste. I oni se zamilovali do představy, kterou si o vás vytvořili a vás přijímali jen tak dlouho, dokud jste jim jejich představy o vás pomáhali naplnit. Kdybyste měli odvahu projevit vlastní vůli a šli si svou vlastní cestou, vaše cesty by se mohly úplně rozejít. A rodiče by určitě klidně vytáhli i tu svou poslední zoufalou zbraň, která jim zbývá, a to je, že by mluvili o vašem nevděku. Nebyli jste přijati svými rodiči, tak jste se vůbec nemohli naučit přijímat sami sebe, tak jak jste. Naučili jste se popírat svou skutečnou povahu, protože se bojíte, že ve skutečnosti nejste vůbec dost dobrý nebo dobří. Že jste ani od svých rodičů nikdy nedostali lásku, toho si je vědom už málo kdo. Když vy se bojíte partnerovi ukázat, kdo ve skutečnosti jste, je to jenom proto, že se bojíte odmítnutí. Myslíte si, že vás partner nemůže milovat takové, jak jste. Ve skutečnosti však nejste schopni přijmout ani vy jeho takového, jaký je on. Diktujete si, co vše on musí na sobě změnit, aby vy jste mohli být vedle něj šťastní. Lásku není nikdy potřeba si zasloužit. To je buď jste schopni, nebo jí prostě schopni nejste. Láska ve vašem podání je kupčení, čili směnný obchod. Problém je vlastně v tom, že sebe nemáte dostatečně rádi a zodpovědnost za tento problém přehazujete na jiné. Ostatní to moc dobře a rychle vycítí a podle toho se k vám chovají. Tím, že nejste naučení jít do konfliktu, nekladete žádný odpor a jste velmi snadno manipulovatelní. Plníte ochotně přání ostatních s tím, že zcela zapomínáte sami na sebe a ještě si bláhově myslíte, že takto je to zcela v pořádku. Přirozeně to pro vás vůbec není v pořádku. Ale nikdo z naší rádoby demokratické společnosti o vaší změnu vůbec nestojí. Téměř všechna průmyslová odvětví, ale i medicína a farmaceutický průmysl žijí z vašeho pocitu méněcennosti. Včetně všech reklam. Pod Prahově přijímáte informace, že musíte být jen krásní, mladí a chytří, abyste byli platnými členy společnosti. Když jste pihatí, máte po 40, 2 kila navíc a navíc k tomu jste ještě moudří, pak už je nejvyšší čas, abyste se z tohoto světa vzdálili. Abyste se vrátili tam, odkud jste přišli, protože tady o vás nikdo nestojí. Vy jste pak hodně lásky, ale musíte si ji dodat sami, protože nikdo další si vás takto vysoko necení a cenit zatím nemůže. Vy víte, že celý tento svět je jedním velkým podfukem pro lidi. Přesto však na něj nezanevřete, možná právě proto,
že i vy momentálně do tohoto světa patříte. Vám už pak nehrozí méněcennost, protože vy víte, kdo jste, co tady děláte, odkud jste přišli a kam odtud půjdete. Po zodpovězení si těchto zásadních otázek musíte nabít zdravého sebevědomí, kdybyste nechtěli. Váš partner si už začíná konečně uvědomovat, co má doma za poklad, a rád o něj pečuje a navíc s láskou. A teď zpátky na zem. Toto je pro vás zatím hudba budoucnosti. Vy máte co dělat s lidskou inteligencí, která vás učí, jak přelstít partnera, abyste vy zůstali za hvězdu. Snažíte se udělat nepostradatelnými. Vysvětlujete partnerovi, jak je bez vás úplná nula, přesto, že vy mluvíte o sobě, aniž byste si toho však byli vědomi. Mistrovsky dokážete ostatními manipulovat a naimplantovat jim pocit, že je nemůžete milovat, když se oni nechovají podle toho, jak vy pískáte. Aniž byste si toho byli vědomi, jednáte se svým partnerem úplně stejně, jako s vámi jednali vaši rodiče. Všichni se musí příšerně snažit, aby si vaši lásku zasloužili, protože vy takto sami k lásce přistupujete. Láska se tak stává pro vás obchodem, vytratila se z ní veškerá čistota a nevinnost. Dokud vy sami u sebe nepoznáte, že stále ještě jednáte tak, jak jste byli zmanipulováni ve své rodině, nemáte vůbec šanci se uzdravit. Do té doby stále jen předstíráte, schováváte se za masku a nemůžete to být nikdy vy. Partner nemá šanci vás vůbec poznat, ale o to vám právě jde. Vy nechcete, aby poznal odvrácenou tvář vás samých, tak raději hrajete divadlo. Těžko ale zastřete to, že se vaše nálady mění podle nálady ostatních, a to je znak vaší nedostatečnosti. Mínění ostatních je vždycky pro vás daleko důležitější než váš vlastní názor. Máte strach, že vás lidé opustí, až prokouknou vás, ale sami se sebou zůstat neumíte. Nejdříve si musíte přiznat, že to tak je, abyste u sebe vůbec mohli a chtěli zjednat nápravu. Dokud nejste sami sebou, jste jenom loutkou na hraní v rukách ostatních lidí. Když se cítíte méněcenní, ostatní toho velice rádi využijí, někdy dá se říci až zneužijí. Ale na druhou stranu, proč ne, když vy sami se nabízíte k tomu, že jste ochotni plnit každé jejich přání bez ohledu na své vlastní potřeby. Sami vysíláte signál. Udělám pro vás úplně vše, jen když mne za to budete mít rádi. Tímto způsobem si neustále přitahujete partnery, na kterých máte svůj vzorec pochopit. Čím směšnější a poslušnější vy jste,
tím méně úcty se vám od lidí vůbec může dostat. A když nemáte úctu sami k sobě, nemůžete ji vůbec čekat od ostatních. Nemůžete-li si vážit sami sebe, nemohou si vás vážit ostatní, protože v rámci zrcadlení ostatní ve vás vidí to a jenom to, co vy vidíte sami v sobě. Když vy sami pro sebe budete hodní úcty a lásky, ostatní k vám takto začnou přistupovat. Vy je nepřímo přinutíte, aby to tam ve vás chtěli objevit. Pro některé lidi přestanete být zajímaví, protože s vámi nebudou moci manipulovat, a tento druh lidí z vašeho života sám zmizí. Váš život je dosud velmi omezen. Se zdravým sebevědomím vy vytvoříte úplně novou energii a vznikne úplně nové energetické pole, čím si do svého života přitáhnete lidi daleko vyšší hodnoty. Tito lidé s vámi budou zacházet s úctou a láskou konečně tak, jak se na to těšíte, protože vám už ta úcta a láska bude právě náležet. Kdo už je sám sebou, je pro ostatní jako magnet, a lidé, kteří se chtějí vyvíjet, touží být jako on. On je svobodný, samostatný. A totéž budete i vy, když svůj život správně pochopíte. Energetická změna, která ve vás proběhne, je v podstatě změnou ve vnímání sebe sama. Vy si odpustíte případné prohřešky, čímž můžete začít milovat konečně sami sebe. Vy začnete vyzařovat lásku, neboť tato energie ve vás dřímá vždycky, ale nemůže být projevena, dokud vy sami sebe nepřijmete v úctě a v lásce. Jakmile zvolíte dobrovolně lásku, strach už definitivně zmizí, protože už ho nebudete potřebovat. Už nebudete muset nic déle skrývat před světem ani před sebou, a tím se z vás stávají svobodní lidé. Nebudete muset prosit ani žebrat o lásku, protože láskou budete vy sami a budete ji rozdávat úplně na každém kroku, všude, kde se vyskytnete. Ostatní vás budou milovat jenom proto, že vy jste dokázali přijmout v lásce sebe samého, a to tak, jak vám právem náleží. S velkou úctou k sobě samému budete se stejnou láskou a úctou přistupovat i k ostatním lidem. Konečně budete mít odvahu odevzdat se druhým i ve vašem vztahu. Toto odevzdání uzdravuje v první řadě vaši duši, ale i duši vašeho partnera. On se cítí bezvýhradně přijímán a je si vědom toho, že takovou hloubku partnerství ještě nikde nezažil a s nikým jiným by nezažil.
tímto odevzdáním se mizí hranice mezi vámi a partnerem a vy můžete úplně natrvalo vstoupit do jednoty a budete-li mít dostatek odvahy a síly se tam udržet, už tam zkrátka zůstanete. Zároveň musíte teď zbourat zeď mezi vámi a Bohem, protože víte, že Bůh je i ve vašem partnerovi, pokud vy ho tam ovšem chcete vidět. Odvaha odevzdat se partnerovi je to úplně nejlepší, co v partnerství vůbec můžete zažít. Je to esence, ze které můžete čerpat energii pro váš život. Je to odměna za vaši odvahu. Nevlastnit a jenom být i vedle partnera. I kdyby byl člověk 100krát ve vztahu oklamán a odmítnut, musí věřit, že na 101. pokus už to konečně vyjde. Nikdy nesmí přestat doufat, že je to skutečně možné, protože pak by jeho život tady vůbec ztratil smysl. Odevzdání se v lásce druhému je v současné době nedoceněno, někdy dokonce může být i zesměšněno, ale podle toho vypadá stav celé naší společnosti. Je postavena na velice vratkých základech, stejně jako vztahy, do kterých lidé vstupují. Lidé se domnívají, samozřejmě, že mylně, že odevzdáním se ztrácí svobodu. Ale opak je pravdou, neboť odevzdáním se je akt jejich svobodné vůle. Lidé totiž vůbec nejsou svobodní. To si oni jenom bláhově myslí, takže zatím ve skutečnosti nemají vůbec co ztratit. Mohli by však obrovsky získat, kdyby v tomto měli odvahu jít proti proudu. Tím, jak lidé lehkomyslně zacházejí se sexualitou, vyvolává to v nich zmatek, hledají jenom konzum a zábavu, a místo toho, aby hledali sami sebe, nechávají se uspokojovat vnějším světem. Sexualita je dnes opravdu zdrojem zábavy a způsobem, jak naplnit volný čas. Tímto přístupem k sexu lidé ztratili schopnost prožívat hlubokou lásku, která by je pak provázela i do dalších zrození. Lidé sebrali sexu akt posvátna, udělali z něj spartakiádu, s nahodilým stykem se nabízí jenom penis a vagína, ale nikdy nemůžete nabízet sami sebe, a to znamená lásku. To, co zatím máte za lásku, je jen potřeba vašeho těla, která potřebuje být ukojena, protože transformovat tuto energii jste se zatím ještě nenaučili. Hlubokou lásku můžete prožít jenom tehdy, když se opět odevzdáte emocionální zkušenosti, zatím bohužel spojenou se zranitelností.
svůj život vložíte bez výhrad do rukou partnera, protože vy věříte, že on je zástupce Boha na zemi a že skrze partnera přichází Bůh proto, aby vás proškolil. Odevzdáním se vzdáváte svého rozumu, který neustále u vás vstupuje do hry se svými když a ale. Odevzdáte se celou duší a dovolíte, aby se konečně dělo. V tento moment teprve může vstoupit do vašeho života láska, která si neklade žádné podmínky, ničeho si nežádá, jenom je, protože ví, že všechno, co se děje, je úplně správně. Musíte nabídnout lásku a nic za ní nechtít. To je ta zkouška, kterou musíte projít. Nevíte, zda druhý přijme vaši nabídku či nikoli. To pak bude bolet ještě víc. Ale vy tady nejste od toho, abyste vůbec někoho měli soudit. Tím, že vy se dokážete odevzdat, dáváte šanci partnerovi, že se odevzdá i on. Nesmíte to dělat s ohledem na výsledek. Pokud je odevzdávání oboustranné, dá se říct, že je to dar a přímo dar z nebes. Jen skrze odevzdání můžete procítit důvěru, blízkost toho druhého, souzníte s jeho duší a tím máte zároveň šanci vstoupit do lásky. Pokud už není naděje, že by ve vztahu mohla opětně být vzkříšena láska, pak je lepší vztah opravdu opustit, neboť není důvod, proč ve vztahu dále zůstávat. Dokážete-li se v partnerství odevzdat, dospíváte úplně do vyššího stavu bytí, dostáváte se na vyšší level vašeho života. Budete k sobě i k ostatním přistupovat s důstojností, která vám předtím chyběla. Našli jste svou vlastní cestu, vy konečně určujete směr vašemu bytí a život už s vámi necloumá ode zdi ke zdi. Skrze svého partnera jste se vy sami dostali do jednoty. Světu dáváte vždycky jasně najevo, že patříte ke svému partnerovi a k nikomu jinému. Nacházíte i skrze něj vše, co jste ve svých životech dříve postrádali. Konečně jste objevili život v jeho hloubce a procítili jste jeho opravdovost. Konečně jste objevili život v hloubce a procítili jeho opravdovost. Žijete v hojnosti svých pocitů, kterým jste se natrvalo a bez problémů otevřeli. Objevili jste svou vlastní velikost, což vám dodává sílu plnit svá vlastní přání, ale i sliby, které dáváte lidem. Tato opravdovost, váš nadhled a vaše vnitřní síla je zapotřebí k tomu, abyste vůbec dokázali přijmout partnerovo odevzdání a neutekli před ním. Je to pro vás veliká výzva, protože tím přebíráte zodpovědnost nejen za svůj život,
ale zároveň i za život partnera. Jenom prostřednictvím odevzdáním se můžete konečně sami sebe osvobodit. Jiná svoboda tady na zemi neexistuje. Ve skutečnosti je to tak, že vám váš partner pomáhá díky zrcadlení se zbavovat vašeho ega, když se mu naplno a s důvěrou otevřete. Vy skrze partnera nacházíte v hloubi své duše místo, které vás konečně propojuje s vámi samými. Vy dosahujete poznání, které vás naplňuje euforií, zároveň však hlubokým smutkem nad současným stavem lidstva. A že zatím jen malý zlomek lidí má odvahu nastoupit tuto strastiplnou, leč nesmírně důležitou etapu ve svém vlastním životě. Stále ještě můžete mít v sobě zbytky smutku z vašeho dětství. Můžete tam mít i bezmoc, kterou jste zažívali vůči rodičům, protože oni byli větší, tak si na vás dovolovali uplatňovat svou moc. Toto jste pak vypřenesli do své puberty, kdy alespoň někteří z vás si dovolili revoltu. Většinou si ale všechna zranění nesete sebou do dospělosti. To je to, co vám působí dosud velké problémy. Podvědomně svá zranění vracíte i jiným, kteří jsou v tom zcela nevinně. Odevzdáním se odevzdáváte vy i dobrovolně toto zranění, které už dále nepotřebujete, abyste se cítili v roli oběti. Vy to zranění nepotřebujete, protože už se ani nepotřebujete litovat za svůj bídný život, protože svým odevzdáváním dáváte vesmíru jasně najevo, že jste úplně vše pochopili do hloubky, která tomuto pochopení právě náleží. Váš partner se pro vás stává nejbližším spojencem. Tím nemáte potřebu s ním vůbec bojovat. Otvíráte se pravdě a lásce skrze každou vaši komunikaci. A co je pravda a láska? Tím, že se otvíráte pravdě a lásce, dovolíte, aby v komunikaci mezi vás vstupoval Bůh. Je to Bůh ve vás, ve vaší duši. Nikoli dědula na obláčku. Od teďka máte úplně vyhráno. Není už co dalšího poznávat. Nalezením Boha v sobě dospíváte do úplné celistvosti, bezpodmínečného štěstí a radosti. Štěstí a radost však nalézáte i v hlubokém smutku, kde zažíváte neměný klid, velké porozumění zákonům vesmíru.
kde už pak není potřeba vůbec nic říkat, vůbec nic obhajovat nebo vysvětlovat. Do morku kosti zažíváte každým momentem své ryzí bytí. Zažíváte zvláštní druh porozumění tomuto světu a zvláštní druh bezpečí. Může to být i skrze partnera, ale je to jenom vaše. Povýšili jste partnerství na souznění dvou duší, které se vyzrcadlily jedna v druhé a odteď už mohou spolu jenom sdílet.